CSko je zase rozbitý. Myslím si, že normálně za to můžou, kámo, všechny ty updaty, co teď podropovaly během ledna až do srpna. Můžeme se kouknout, co mě se teď povedlo. Počkej si nakonec, kámo. Be out. Nic extra. To furt není ono. To taky ne. A teď to přijde. Viděl jsi to? Kam já jsem vystřelil. Týpek už je dávno pryč, jinak umře. Zase opět. Face it. Hard pushing. Jo? Máš pocit, že jsem ho trefil, jo? Tady můžeš vidět, že já jsem ho úplně mysnul. Úplně. A ono se to zdá haha hihi, ale ono když se to jako pak obrátí, jo? A najednou zase nezabíš věci, co by si měl zabít, nebo naopak umíráš na věci, na které bys neměl umřít, tak ta hra je zase totální garbage. Je to totální joke a zase je to jako na to hrát si premiéry a prostě proč to tryhardy, když to nefunguje. Včera koukám na Fury Vitality. Jako za mě, kámo, tohle to je přesně ukázka toho, jak to nefunguje, kámo. Chceš mi říct, že on ho trefil, jo? Chceš mi říct, že on ho trefil? Tak mi to ukáž, kam teda mířil. Jo, zase a opět. Zase a opět, ten člověk vystřelí ve chvíli, kdy to enemy celý proběhne. Jo, dobře, tady to může být nějakým způsobem demíčko, desing demíčka, ale i tak pochybuju, protože náš svatý Saptik by nějaký desing, kde mám měl jakoby zrušit, takže tohle to je podle mě reálně to, co se stalo. Někdo můžete se o tom pobavit v komentářích, co si myslíte, tady stalo, proč to takhle vypadá. Každopádně se můžeme shodout na tom, že to prostě vypadá na píču, kámo. Vypadá to, že ta tvoje spíčená hra je rozbitá. Valve, please fix. A někdo by mohl říct, aha, tak to je Facey, tak to je tady nějaká lanka, bla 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 bla, na oficiálech to určitě funguje. Na to mám tady další klip z premiéru. Jo, týpek vystřelil a schoval se. Teď tady nikdo není a já jsem vystřelil, že tenhle ten týpek prostě už byl pryč a teď mu cinkne ta hlava, jo. Ale to furt není všechno, počkej si na ten poslední kill, kamaráde. Defál totální, no a chceš mi říct, že tenhle ten člověk byl u mě na screenu doslova. Tady píknul, jo, tady jde vidět, že píknul. Vystřelil, schoval se. Už tady dávno není. Já jsem prostě vystřelil do tyčky, když už dávno nikdo není na screenu. Stejně ho zabiju. Ježišmarja, co? Hrozně, kámo, cute na tom je, že já v té hře jsem fakt mi ani nepřišlo, že by tam nikdo nebyl. Jak to bylo takový, že já jsem přesně vyhrál ty rohy, najednou někdo píknul, já jsem jakoby to tak jako měl jenom v tom periferním jako zorném poli a jen tak jsem jako vystřelil, peknul a dvakrát jsem tapnul, tak jsem fakt i reálně měl za to, že ten týpek to repíknul. Ale tady jde vidět, že se to nestalo. No a co s tím, kámo? To mi napište dolů do komentářů. A já se jdu normálně to vychillovat, vyklidnit trošičku tady z tohohle. Tak jo, zatím, čus.